Máme na výběr dva kandidáty. Jeden s námi nezdílí všechny etické postoje. Druhý se vyjadřuje velmi mlhavě, za to vydělává peníze na umělém oplodnění. Jeden ví, že je pokřtěný, ale otevřeně říká, že není věřící a na nic si nehraje. Druhý odpovídá pokaždé jinak, ale přes jasný nesouhlas správců kostela natočí u pražského jezulátka volební video. Sošku jezulátka pak vytahuje z kapsy a mluví o ní, jako by to byl nějaký talisman. Vyslal prosbu a prý to funguje. Nebudu volit ideálního prezidenta, ale prezidenta, který říká, co si myslí a dívá se přitom lidem do očí.